Tak 30 sekund tohle. Dobrý, vydechneš, teď jdeš druhý cvik, kdy začínáš nohou nahoře a špičatý koleno, výskok nahoru. Ondra by mohl vyskočit ještě vejš, 6 na každou nohu. Tak, ruce hezky křižmo, jak jdou nohy. Jo, 6krát každá noha. 3krát, ano. Tak, zase vyklepeš chvilku a jdeš druhý, odrážíš se s nožmo, jednou nohou dopadáš na bednu a odrážíš se zpátky. Navazuješ to na sebe, nespadneš u toho a 8 výskoků. Hop, jedna noha. Super, poslední, se s nožma zastabilizovat nahoře, seskok a rychlý výskok nahoru. Ondra je nervózní, to nevadí. První sérii dal dobře. Dobře. Rychlej výskok, stabilizace nahoře. 8 výskoků. To celý 3krát. Jdeme 8 kliků na TRX-ku. Pořádně používat svaly i cestou dolů, pevný střed, nevysouvat hlavu. Jo, nepohybat se v bedrech. 8 kliků. Tak, super. Pak rychle přecházíš tady na bench. Dorostenci si tam dají trošku větší bench, jo, kluci mají 10, srovnáš si ruce, jedeš 12krát nahoru, nepřehánějte to s váhou. Tak, decháme u toho, Ondro, jo, výdech nahoru. Tak, super. Takže 12 a pak jdete na kliky dáte nohy nahoru. To děláš pro dorostence, vy jste to neměli. A krásných 8 kliků. A to máte jedno kolo, tyhle ty kola 3krát. Díky, Ondro. Tak lehneš si, natažená guma, natažený ruce. Jo, počkej ještě. Ruce, když jsou natažený, tak jsou rovně s ramenama, nejdou jakoby takhle dolů, ale jsou rovně s ramenama. Jo, natažený, jdu pod sebe, lokty cpu tak, abych je dostával tady k bokům a ne dějte špatně s těma špičkama nahoru. Tak jo, nechci, aby se mi dostaly ty lokty nahoru, jo, hezky, ať jsou u těla. A 12 opakování. Jo, když to bude moc lehký, čím dál si dáte tu sedačku, tak tím je to těžší, jo, že se to víc natahuje. Takže 12 opakování, pak přecházíte, pojď. Přecházíte tady na mostek, tak to si to postavte, černá bedna, tahle bedna, opřeš se, ramena dáš nad díru. Tak, ještě bych to u Ondry možná viděl kousek, no to je jedno. A naopak teďko jdete vždycky z prověšených rukou do špičatýho loktu. 12 opakování. Ještě bych tady u Ondry, aby tohle nechal takhle dole. Jo, loktama, ať pracuje tohle. Tady ti to musí pracovat. Tak. Jo, zase 12. Tohle celý 3krát. Tak, poslední. Jedete tady výpady s činkou potom nahoru vždycky při výpadu. 40 sekund tenhle cvik. No, kluci se trošku by se mohli srovnat. Teď 20 vteřin pauza. Tak 20 vteřin pauza a pak jdete dřep s tím, že když jdete nahoru, tak dáváte ten kotouč nad hlavu. Jo, dokud se vám to ještě ukážu tady. Tak, když začínáte tak, super. Hop, nahoru. Hop, nahoru. Jo, dorostenci si můžete vzít 10kilový. Měli byste to zvládnout. A zase 40 vteřin. Po tomhle, po těch dvojci cviků, pak máte minutu pauzu a celý to jedete 3krát.